U těchto záběrů z jakési tetárny bude dobré povědět vám hned na začátku, ač to běží. Jsme v Baťově podniku ve Zlíně a sledujeme výrobu šněrovadel. Nejprve se příze nasouká na cívky, ty se vloží do pletacího stroje, ze kterého vychází skoro nekonečná tkanička. Plochá, kulatá, dutá a Bůh ví, jaká ještě. Tehdy v roce 1937, kdy byl natočen tento naučný film, nebyl však výběr tak bohatý jako dnes. Jak vidíme, plétání odhadem asi 25 nití nešlo některé rychle. Šněrovadla se namotávala do předem a na dalším stroji se řezala na požadovanou délku. Aby se tkanička netřepila a dala se snadno prostrčit dírkou, vystužovaly se její konce válečkem z celuloidu. Na rozdíl od mnoha jiných galanterních výrobků a navzdory suchým zipům a dalším vymoženostem jsou tu šněrovadla dál.